Tak vítám všechny na dalším videu a toto video se bude čistě jmenovat instalace, jak nainstalovat Windows 10, čili budeme instalovat Windows 10, bude to VirtualBox a budu se snažit a vysvětlit to tak, aby to bylo obdobné, jak když se to instalovat na čistý počítač. Stáhli jsme si klasický ISO soubor Windows 10, který se uložil na počítači, vy si to můžete vypalit na mechaniku, což návody všechny najdete buď to na mém blogu, anebo mém blogu, a nebo to potom najdete taky v předchozích videích. Já se tady nastavuju 32 bitů a vidím, že budu mít 64. Tak já to teda... jo, to už mám 10, už tam máme. Tak teď to bude potřebovat počítač resetovat, protože bod máme nastavený. Tak si uvidíme, co jestli nám to hodí asi chybu. Tam bude možnost botovat teda nainstalovat 32 bitů, což někdy bývá. Tento výběr, že 64 bitů a vidíme, že to bohužel nelze. Tak to vypnem. Já si tu dám nastavení. Volíme 64 bitů. Tak, teď by nám to mělo naběhnout. Jo, vypadá to slibně. No, asi to přes celou obrazovku a na to všetci vidí. Víte, což moc se nezvětšilo, to vůbec nevadí, jinak toto se ovládá Ctrl. Když to máme teda zachytávat, potom zvolíte v tom VirtualBoxu, to někdo si zkoušel, tak na nečisto třeba do VirtualBoxu, což je taky řešení, taky jak nakonfigurovat VirtualBox, taky mám předchozí videa, kde si určitě prohlédněte, anebo na mém blogu, kde se proklikněte pod videem, tak já budu pokračovat v českém jazyce. Zvolím si, že chci nainstalovat, nebudem upravovat tento počítač. Tak, já to tady zase stopnu. Tak máme další fázi, to bude chtít po nás registrační klíč, který jsme si buď to zjistili, anebo měl by být kompatibilní i z Windows 7. Což většinou když jsem dal upgrade tady, co bývá na dolní liště, tak jsem si ji pomocí jednoho programu, taky o tom je seriál na Windows 10, tak taky tam je možnost teda zjistit ten registrační klíč přímo na desítku a napsat ho sem. Pak další, někdy i se stalo, že nebylo třeba ho vyplnit a Windows byl hned aktivovan. Což bývá většinou, pokud to přeinstalujeme, ano, podobně, tak někdy většinou se stane, a to už bývá pomocí jiného nástroje, než co jsme použili předchozí videa, většinou v tom seriálu, tak ten nástroj právě umožňuje. On to po nás chce zadat. Nemám produkt klíč. Jo, nemáme produkt klíč, jsem volil. Budeme instalovat třeba profesionál, teď je to úplně jedno. 64 bitů anebo Home Premium. Pro domácí užití určitě Home Premium budeme využívat většinou, protože profesionál už je drahší a potřeba vyšší licence, to je tak dobré do firem, anebo pokud jste měli předchozí Windows Profesionál, třeba 7 upgradeujete, tak je to možné. Budeme vlastní, nebudeme upgradeovat, budeme vlastní čistou instalaci.
tady nepřiřazené, další. A už tam to probíhá, kopíruje soubory. Předchozí teda tabulka byla volba harddisku, diskového oddílu, na který tento systém chceme instalovat. Čili tam jde o předchozí. Pokud máte SSD disk, tak určitě na ten SSD disk, většinou bývá ten nejnižší v počítači, můžete tam samozřejmě i nižší oddíly vytvořené, ale to teď asi nebudeme řešit. Tak já si to na chvilku zase pausnu. Tak jsme teda v další fázi, proběhlo to a jako obvykle se počítač restartuje. A teď je pravděpodobně mělo naběhnout klasicky do plochy. Tak ještě vyčkáme. No to už vlastně probíhá potom automaticky, kde u nás zvolí ještě takové to běžné, co se týče nastavení naší sítě. To si určitě nějakým způsobem projdeme a taky účtu, jestli budeme používat účet, co se týče účtu Microsoft či Hotmail na e-mail třeba, anebo můžeme vytvořit normálně lokální, což je takový napitel ten online účet, já to moc teda nepreferuju. Mám radši klasický lokální účet. Tak, počítač se nám znovu restartoval. Ještě jak jste si možná všimli, to tam probliklo, že kontroluje CD, DVD. Tak to je potom ještě dobrý poznatek. Potom jak už ty soubory se dokopírujou, všechno to udělá a tak potom jak už se ten počítač po té instalaci jednou restartuje, to znamená předtím, jak to kopíroval soubory, tak už je potom potřeba, aby to nebutovalo už z CDčka. Pokud tak bylo, tak by se mohlo stát, že jsme to zbytečně třeba opakovali, aby se nám naběhlo, zdržovalo by nás to, tak je potom dobré to vypnout. Třeba klasicky je dobré používat F12 při spuštění, vybrat CDčko a tím pádem může být v BIOSu trvale nastavený hard disk. Tak už jsme teda v dalším kroku. Tady toto je rychle začít, nějaké přizpůsobení, což dáme použít třeba expresní nastavení. Zdržovačka. Tak tady jsme teda u dalším kroku. Tady už tu nastavíme jako vaše použití vaše užití Microsoft účtu, což nebudeme chtít.
Jenom zkusím dát tím vlastníkem, že budu já. A potom podíváme se, tam je nějaký možnost výběru toho účtu. Nemáte účet, zkusíme přeskročit tento krok. Tak a teď tady bude mít klasický lokální účet, dám třeba test, se bude jmenovat můj lokální účet. Bude tak, že uživatel bude test. Tak a už to tady zase probíhá tady další věci, co zase pauznem a po tady už měla naběhnout klasicky plocha, co si ukážem. Tak a po tady těch kecama, co se vám předtím objeví, tak už se nám objeví systém Windows a hledat, tady už ukazuje, že se hledá grafické ovládání, máme dokonce i přístup k internetu, což vám klidně ukážu, ještě jak to tu mám nastavené. Ten internet. Tak, internet vám klasicky stačí nad, mít nastavené a tím pádem tady ještě to mám pokročilé. Takže to Intel Pro, OK. To ještě nevím, co to značí. A tu dokonce integrovaný na Microsoftský antivirus, jak vidím. To tím zavřít. No, to je takový Windows Defender. Tak vidím, že nám funguje. Tak a to je klasická potom desítka. Tak jsme teda to úspěšně nainstalovali a případně pokud chceme tento počítač nebo nějaké to klasické přizpůsobit, když tady klikneme, tak ono to nás přebere do nastavení. A tady ještě aktivuji Windows ještě teď. Zkusíme. Bude to asi ponastit klíč registrační. Tak můžeme ještě změnit produkt key. A můžeme ho zadat potom produkt key pro aktivaci. Tak to je pro toto video všecko a určitě se těšte na další videa, jestli můžeme ukázat třeba různé nastavení. A určitě toto video komentujte, jak jste byli úspěšní při této aktivaci, aktualizace teda a instalaci Windows 10.